Dámy a pánové, naším dalším hostem je Helena Kánová. Helena Kánová, policistka. Přesně tak. Jedna z klíčových postav odhalení Berdychova gengu. Je to tak. A vy i ten stisk máte ještě malinko. Děkuju. Jako... Prosím vás, vy jste byla už major a teď jste zase kapitán. Byla jsem major. No. Byla jsem mimořádně povýšena jako poděkování za odhalení Berdychova gengu. No. Pak mi to zase sebrali. Jako, že jste třeba rok neodhalila další gang, tak zase to šlo dolů, jako, nebo co? Ne, tak to bylo vlivem nového zákona, který prostě vyšel v platnost a... A co se to tam pořád s tou policií dělá? Tam vždycky přijde nějaký nový zákon a pak mě řeknou, že odchází 15 000 policistů. Máte přesně pravdu, no. Oni vždycky něco, někdo se asi dlouze zamyslí, udělá co nějakou... reorganizaci. Já už jsem tady minule říkal, pokud uvidíte policistu, vyfoťte si ho, nebudou. Já jsem minulý týden na nákupu potkala kolegu, bývalého už teda, který se... No ne, oni jsou všichni bývalí, ne? Byl v tom jednom z týmů a měl hroznou radost, že mě vidí a říká, ty ještě sloužíš, to už jsi poslední, viď? No nezdá se vám to hrozný? No, ne, tak jako přece policie v tom právním státě má poměrně důležitou roli a musí nějak fungovat. Nicméně ještě ten Berdychův gang, to tenkrát vy jste s tehdejším vaším přítelem vlastně na tom spolupracovali, nebo to inspirovalo řadu seriálů, který běží a tak dále, protože to byla... No ne, ale četl jsem o tom několikrát, že vy jste byli velmi stateční a vlastně jste byli taková ústřední dvojice trošku jak opravdu z nějaký knížky. A kde jste se k té odvaze dostali? Tak postupem času. No ne, tak to, jako to, co bylo proti vám s dovolením. No, oni to nejhorší na tom bylo, že to byli naši kolegové v podstatě a nadřízení, kteří s náma měli vedle nás kanceláře. Pracovali s náma asi 10 let. A teďko, kdo na to přišel první, jako, že si řekl, to je nějaký divný člověk. Ono to chvíli trvalo, my jsme si to nechtěli připustit za žádnou cenu, že prostě říkali jsme si kolegové, to asi spletli. Jo, tady udělali chybu. Takhle se to přece nedá. No a potom postupem času indicí, a pak se stala jedna událost, která nás naprosto utvrdila. No ale to muselo být těžší, že to byli vlastně taky policisti nebo lidi, kteří pracovali v policii. No, bylo to hodně nepříjemný. Když jsou to kolegové a spolupracujete léta, tak oni o vás taky vědí všechno. Že jo? A takže to všechno se dozvěděli samozřejmě i na druhé straně. No ne, ale barikády. Tak neměla jste se o život třeba? No, měla jsem strach. No, ale ono jako co, že? No, tady vám moc nikdo nepomůže v tomhle. Tak mě nás tak nechali. To jsem rád, když to slyším od policistky. Tak. Pracujete u policie pořád, ale už pracujete jinde, než jste pracovala, že jo? Já jsem na rok odešla od policie. Vy jste úplně odešla, no? A vy jste psala nebo co? Psala jsem v bulváru. Jste byla v bulváru? No tak to je v podstatě pobočka policie. A tak zjistila jsem, A tam to bylo dobrý, ne? Bylo. No, jste si dělala, co jste chtěla, pak jste si šla... Pak jsem se vrátila. Prosím? Dělala jste svatby taky? Jestli jste dělala svatby, se ptáte. Já jsem psala krimi a zvířátka. Zdeňku paní Helena dělala druhý konec. Pohřby. Spíš pohřby. Ale... Byly dobře oblečený. Říkal, že tam už budou dobře oblečený. Ale řekněte mi. Když jste třeba přišla k tomu bulváru, tak jste měla specializaci jako zločin teda, nebo? Já jsem to už říkala, krimi a zvířátka. Pejsci. Ono to spolu souvisí vlastně, trošku. Že jo? Zvířátka je jediná ochrana před krimi u nás. Dobře, takže jak dlouho jste byla takhle v novinách? Necelý rok. Nebo v novinách, silnej výraz bulváru? Bulváru, necelý rok. Necelý rok. Pak jsem se vrátila zpátky k policii, teda k tomu původnímu oddělení násilí.
ale do roka ho zrušili. Zas přišel někdo s nápadem, asi napadl, řekl, na co násilí. Moc není. Tak jsem přešla k cizinecké policii, ta byla loni reorganizována. Tak... Ale vy tady zůstanete možná na tom kanapě. Já kam přijdu, tam to ruší, tak... Ne, ale... Nesmím zapomenout udělat speciální rozloučení na závěr. Ale bulván nezrušili. To je škoda. Proč to nebudu vysílat? No, to už je jasný. Konec. No, je konec. Ale prosím vás, když jste, kolik let jste u policie? Asi 19. 19. A 18. Odečteme ten bulvár. Máte za sebou, jo, to buďte tak hodná, máte za sebou takovouhle kauzu, čili to tam moc takových policistů není. Moc ne. Moc ne. Máte za sebou tolik let. Teďko jste měla hodnost, tu vám snížili, protože vyšel nový zákon. A jak to ten nový zákon mohl snížit tu hodnost, když už jste ji dostala? Nový zákon mohl všechno. To jsem nebyla jediná. Tam se to tak proházelo. Ty co dlouho sloužili a pracovali na té ulici, těm ty hodnosti sebrali. A těm, co jsou v kanceláři, mladí, třeba 2-3 roky slouží, tak to jsou dneska plukovníci. Čítá to. A jestli tomu dobře rozumím, tak ty v kanclu se stali plukovníkama, to, že ty plukovníky vzali těm z ulice. Ten tam 15 let serval někde po hospodách, tak tomu to sebrali a dali to tomu, co tam přišel ze školy. Vystihl jste to. Počkejte, a ještě, ona ta funkce, nebo ta hodnost má vliv na plat, že jo? Má. Dneska je vlastně ta hodnost jakoby značí tu funkci, kterou dělá. Tu třídu platovou. Nebo... Přesně tak. No tak proto se s tím takhle vexluje asi, ne? Dobře, a vy v současné době, váš partner je taky policista? Ano. Jste měla kliku, že jste ještě chytla nějakýho, ne? Když nejsou už. A ještě je u policie? Je. Ještě je. Čili vy jste dva takový úplně romantický. Dva. Poslední. Když ráno jdete z baráku a hraje hudba, ne? A váš pan manžel přítel. Nebo přítel taky dělá na násilí? Taky, dá se to tak říct. A ono asi pro vás... Pracuje opravdu na ulici, v uniformě. Když zavoláte těch 158, až vám půjde o život, tak přijede. To je vlastně poslední člověk, který ho uvidím, jo? A druhá věc je... Nebuďte tak pesimisticky. Nejsem se blbej na druhou stranu. Ale řekněte mě, může být taková žena, jako vy, která dělá takovýhle povolání, který obdivuju a všechna čest. A mohla byste být třeba s normálním mužem nějakým? Třeba nevím, s kuchařem nebo něčím takhle? Jako Kraus? Paní premiérka říká jako Kraus. Ne, já jsem se ptal na kuchaře, mě napadlo. No, potom mi došlo, že na normálného, tak ano, ne jako Kraus. Ne, bylo tak by to... Když by se mnou vydržel, tak já netrvám na policistovi. No ne, ale ono to, že jo, někdy to může být zpestření, že si máte co jako povídat v té specializaci a zase neodreagujete, že? A někdy člověk taky cvičně ráno udělá, kde ne? Se potkáte v předsíni, čau, promiň. Nehrozí tam? Ne. To člověk takhle nezblbne. Doufám, že ne. No nicméně přesto, že vám hodnost vzali, tak já vám ji tady neformálně vracím. My vám za tu vaši práci chceme moc poděkovat. Děkujeme. Helena Kánová! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou buď tady u divadlárka, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube a po 9. hodině. A když se budete dívat, bude to hodně prima. Vím.
máte zbraň asi taky, že jo? Mám, ale ne tady. Ne, to... Tady má paní Radičová obsazení divadlo dneska. Ale... Tady v letišti je v podstatě všechno i ochranka, ale... Druhá věc je, a váš partner má taky zbraň? Taky má zbraň. A neškádlíte se někdy doma?